4, 3, 2, 1. Tak takhle. Nenávidím negry. Nenávidím židy. Latino. A Iry. A Číňany taky. Ale Bůh mi buď svědkem. Opravdu nenávidím ty negerské krysy. A vlastně všechny, kterým v žilách neproudí čistá bílá arijská krev. Můžete hádat třikrát, kdy naposledy vyšlo nějaké originální mainstreamové sci-fi, které nebylo plavajícím modrým hovnem ve vodním světě? Cesta vody všechno spojuje. Dalším zbytečným pokračováním, spin-offem, nebo laciným rebootem, nebo nějakou zasranou meta-ironií. Ani nevím, jak to mám popsat, co to bylo. After all these years, to be going back to where it all started. Back to the Matrix. Zkuste si zastavit toto video a napsat mi do komentářů, jestli si vzpomenete aspoň na tři originální autorské sci-fi, které autor natočil pro velké plátno. Jsem hodně zvědav na vaše odpovědi. Pokud si mám vzpomenout já, tak si vzpomínám na poslední Tenet od Nolana a Ad Astra od Jamesa Graye. A to je vlastně všechno, na co si vzpomenu a aspoň mě trochu bavilo. Jak smutně by to neznělo, ale žánr sci-fi i kvalitní komedie bohužel leží v superhrdinské rakvi. Na co čumíte, kokoti? Ne, šišiši, to nejsou. V pořádku, nejsou to kokoti, ale lidi. A to, že vyšel film Stvořitel, právě v této době je skutečná událost ve světě kinematografie. Ahoj všichni. Poprosím vás za toto video zaplatit v podobě lajku, recenzi napsat v podobě komentářů a jako dýško praštit do zvonečku. Pomůže to kanálu, díky. A na konec videa dostanete jako vždy nějaký tip na kvalitní film nebo seriál. Vítejte v budoucnosti robotiky. Dnes bude recenze nejen o tom, jestli se mi film líbil nebo nelíbil, ale také o tom, že jeho režisér ovlivnil celé odvětví natáčení filmu novým přístupem k tvorbě filmu. Jak se máš? Já jmenovat Borat. Já rád vás, já rád sex. To je fajně. V roce 2010 natočil dosud neznámý britský tvůrce vizuálních efektů Gareth Edwards svůj první celovečerní sci-fi thriller Monsters nebo český Zakázaná zóna, který zaujal hollywoodské producenty. S minimálním rozpočtem $500,000 film byl zajímavě a vynalezavě natočen a vydělal několik milionů, konkrétně přes 5 milionů. Tohle byla boží vůle. Víš, co to je boží vůle? Takže Gareth byl požádán, aby šel dál a zrežíroval velkorozpočtovou 160 milionovou novou Godzillu z roku 2014. S využitím svých zkušeností s monstry se mu podařilo využít rozpočtu do posledního centu. Neuvěřitelné měřítko kulisy a dekorace, kvalitní grafika, umělecká integrita a napětí nutili přivřít oči nad tím, že samotné Godzilla bylo ukázáno málo. Film Godzilla odstartoval sérii Monsterverse a vydělal studii Legendary a Warners $500,000,000. Opravdu? Jo. Pokaždý, když si vspomenu na toho černého paviána, jak... Gareth se stal vyhledávaným autorem a hned dostal nabídku na pokračování, ale rozhodl se odmítnout. Rozhodl se totiž soustředit na nabídku, kvůli které se i stal vlastně režisérem. Ale moje základní diagnóza tvého hlavního problému je, chceš to slyšet? Ne. Jsi trotl. Od dětství totiž snil o režírování sci-fi a řekl, cituji. Důvodem, proč jsem se chtěl stát filmařem, byly Hvězdné války. A tady mu přímo štěstí spadlo do klína, jelikož společnost Disney si vybrala Edwardsa, aby režíroval spin-off Hvězdných válek Rogue One. Film se držel při zemi, byl více realistický a ne tak vytáhaný a pohádkový jako hlavní saga. Jeho postavy byly ploché a vyústění hlavní záplatky bylo jasné ještě před jejím začátkem. Díky tomu si film získal jak své fanoušky, tak i základnou kritiku, ke které jsem svého času patřil i já. Netušil jsem totiž, že to bude nejlepší film z nových Hvězdných válek vůbec. Jediné, co se tomuto filmu nedá vzít, je výborně natočený příběh a na konci fantastický Vader, který se objeví ve své klasické podobě a epicky rozpráší všechny okolo. Rozuzlení bylo svým způsobem dobré a netypicky disneyovské. A tady si právě Edwards našel pro sebe zajímavou cestu k natáčení. Navrhl, aby se část scén nenatáčela v kulisách, ale na ostrovech s malým filmovým štábem. Člověk by si myslel, že si Edwards zajel na dovolenou, ale kdepak. Později vám povím, k čemu to celé přivedlo. Rogue One přinesl Disney 2 nominace na Oscara za zvukové a vizuální efekty a také $1,000,000,000. A Gareth smetl další nabídky na sequely a šel zase dál. Ujal se totiž vlastního filmu.
Zde to být můj video nahrávač. A zde kazeto přehrávač. Vycházel z původního příběhu, který napsal společně s Chrisem Weissem. Tímto scénářem zaujal studio Regency a tam se později připojili E1 a 20th Century. Distribuce se udělala společnost Disney. Žene se za penězi, budeme vidět, jak on si povede. Do hlavní role podepsali vycházející hvězdu Johna Washingtona, který pečlivě hledá zajímavé role ne první rok. A ano, John je synem velmi kultovního Denzla Washingtona. Mám smíšené pocity, pane. Nazval byste se sukničkářem? Ne, pane. Ten chlapík očividně něco umí a sebevědomě si jde po stopách svého otce. Nedávno dokonce hrál u Nolana ve filmu Tenet. I'm not saying I'm again here. No. Something worse. Na svořitele dali jen 80 milionů, ale projekt vypadá jako blockbuster za všech 200 a později pochopíte proč. Děj filmu se odehrává v roce 2070. Pokroku vědectvu v čele se Spojenými státy válčí s umělou inteligencí. Poslední základna, bezpečný přístav, zbývá jen ve Spojené Nové Asii a obyvatelé se s tímto místem nechtějí rozloučit. Začlenili jsme je mezi americké pracující a do lidské společnosti. Americké velení nařídí bývalému agentovi Joshuovi, aby našel tajemného architekta. Ve velení vidí jen to, že vyvinul jakousi superzbraň, takže musí být zničen. Odvážný černý agent se s týmem vedeným bezcitnou plukovníkem Boy Baba vydává na misi. Brzy však zjistí, že superzbraň je malá robotická holčička. Není těžké uhodnout, že základem filmu je klasické morálně etické dilema. Jestli má umělá inteligence vytvořená člověkem vědomí a uvědomuje-li si sama sebe, tak jak se k ní máme my, obyčejní lidé, chovat a stavět. Je to myšlenka, která prolíná celou sci-fi tvorbu a stala se jakýmsi oporným bodem. Stejně jako v případě filmu Já, robot, i zde je vidět vliv spisovatele Isaaca Asimova. Legendární spisovatel ve 40. a 50. letech v řadě děl popsal mnoho problémů v budoucnosti, kterým do budoucna budeme čelit a některým čelíme již dnes. Například ve sbírce povídek Já, robot, které posloužily jako podklad pro stejnojmenný film, tak zde byly poprvé sestaveny a napsány ty tři základní zákony robototechniky. Dr. Isaac Asimov, professor of biochemistry at Boston Medical School and a leading science fiction writer, has written a great deal about the... Postupem času začaly být brány jako samozřejmost a autoři se dokonce přestali odvolávat na spisovatele. Asimov později zdůraznil humanistickou roli science fiction a to, že tyto hodnoty ve svých dílech odráží. Cituji. Dějiny dospěly do bodu, kdy lidstvo už nesmí svádět boje mezi sebou. Lidé na zemi musí být přátelé. Stejnými lidumilnými hodnotami hovoří i Garrett. V jednom rozhovoru řekl, že AI se mu zdálo velmi vzdálenou budoucností. A tak byl příběh stvořitele napsán spíše jako metafora pro lidi, kteří jsou jiní než my. Samozřejmě, že zarytý fanoušek žánru zde nejspíš nenajde žádné odhalení. A upřímně řečeno, žádná tu ani nejsou. Ale Edwards svými uměleckými dovednostmi pěkně potrhuje hlavní témata filmu na všech úrovních. A v podtextu si dokonce dovolí ukázat americkou hegemonii. K tomu, aby se mu to povedlo, konstruuje esteticky krásnou soustavu obrazu. V níž jsou USA prezentovány jako zuřivý páni světa. S pomocí své orbitální stanice zvané Nomad doslova vyhlazují nežádoucí po celé planetě. Stanice vtělena do podoby obřího dravého ptáka zhazuje na osady bomby o velikosti domu a je v podstatě rukou boží. Autor také nastavuje otázku týkající se etiky vzkříšení mrtvých. Ve filmu americká armáda disponuje speciálním zařízením, které umožňuje na nějakou dobu vzkřísit mozek mrtvého. A taky mimochodem, Edward si dovoluje přímé narážky na hloupé americké vojáky, kterým se otevřeně vysmívá. Jež vyhladíte jejich zem, aby příštích tisíc let v jejich poušti nepřežila ani jedna jediná ještěrka. V některých záběrech ukazuje doslova opici s detonátorem na pozadí obřích tanků, srovnávajících asijskou věznici se zemi ve jménu lidskosti. Režisér doslova napřímo říká, neposrali se ti zasraní Američani už svou drzostí? Myslí si, že jsou bohové a rozhodují o tom, kdo bude žít a kdo zemře. Z hlediska nápadu pobavit diváka krásnou akcí je scenaristicky zpracovan příběh od A až do Z. Na první pohled vypadá rozdělení do několika primitivních kapitol směšně. Zvláště jsem se zasmál u kapitoly Přítel.
Ale když si to člověk utřídí, ukáže se, že každá část plnila určitý úkol. Každá kapitola končí buď twistem, nebo prvkem budoucnosti. Je to taková scenaristická technika, která v nás udržuje zvědavost. Například, když se nám ukáže robodítě, je jasné, že má nějakou moc. A to v nás vyvolá zvědavost, jakou přesně. A vlastně i to, kdo je, čím je zlý nebo hodný, proč se mu říká super zbraň a jak to s ním vlastně dopadne. Prý si někomu vrazil do zadku hlavu jiného vězně. K tomu se ještě vrátíme. Speciálně u tohoto filmu záleží na tom, jak moc jste sečtili a jak moc máte nakoukané sci-fi filmy. Samozřejmě jsem to chtě nechtě musel přirovnávat k filmu Já, robot. Ve skutečnosti je hrdina Willa Smitha velmi podobný hrdinovi Washingtona. Oba mají mechanickou protézu. Tahle ruka byla kompletně otržená a přidělaná kurva touhle rukou. Nevěří železu a zažívají etické dilema, rozstřílet je nebo ne. Ale mám jedno ale. Postava Washingtona nesnese srovnání s charismatickým Willem Smithem. Stejně jako robot imitátor s robotem Sunnym. Když budeme mluvit o hloubce charakteru postav, tak tady není vlastně žádná. Postava Washingtona je vnímaná jako vojenský kurýr průvodce, zatímco Smith byl tvrdohlavý bezohledný detektiv. Bohužel takové nepropracování v charakterech postav splachuje veškerý potenciál svořitele prostě do hajzlu. A proto tyto postavy nemohou vyvolat u diváka aspoň nějaké pocity. Ale aspoň jsem se občas pousmál, například když náš malý Buda se hrál na Jedi. Snad největší předností filmu je jeho neuvěřitelná celistvost. Film je zpracován jako nepřetržité fantasy dobrodružství, které sledujete jedním dechem. A to je bez pochyby zásluha režiséra. A toto si opravdu poslechněte. Garrett, inspirovaný z natáčení Rogue One, se rozhodl udělat malý trik se studiem. Rozhodl se změnit přístup k natáčení filmu. Zatímco předtím se herci oblékali do speciálních obleků pro zachycení jejich pohybu na mrtvém green screenu, potom se herec a pozadí nakreslili pomocí grafiky a možná, a jen možná, někdy do nějaké akční scény vlezl široký záběr natočený naživo. Tak nyní Garrett otočil hru, vzal peníze u studia, vydal se na cestu údajně hledat lokace. Opakuji, údajně, cituji. Udělali jsme malý test, neřekli jsme to studiu, oni nám dali něco málo peněz, abych jel na průzkum lokací. A jeli jsme do Tokia, Nepálu, Kambodže, Vietnamu, Tajska, Indonésie a všude jsme natáčeli. On tam natočil trochu materiálu na lokacích ve skutečných asijských městech a vesnicích podle scénáře a pak požádal své přátele, aby přes natočený materiál naložili přesnou grafiku. Výsledek přečil všechna očekávání a on dostal na film peníze. Na studio to udělalo velký dojem, protože to nejen několikanásobně urychlilo produkci, ale taky ji zlevnilo. Nyní není třeba stavět obří kulisy ve velkém množství, a tudíž nejsou potřeba ani obrovské filmové štáby. Cituji. Pokud máte dostatečně malý štáb, tak je levnější letět na místo natáčení, než stavět drahé kulisy. Garrett natočil celý film s velmi malým štábem, malými kamerami a převážně přirozeným světlem. Některé záběry dokonce natáčel on sám. Proto film je tak celistvý a harmonicky se na něj kouká. Režisér prostě šel opačnou cestou. Nejdřív natočil krásné záběry, dal je dohromady přímo na místě, jak sám říká, přidal neobvyklá místa, která harmonicky zapadla. A voilà, film za 80 milionů dolarů začal působit jako špičkový autorský blockbuster za celých 200. V tomto případě se grafikou zabývala firma Industrial Light and Magic, kterou založil George Lucas a nyní je jednou z předních společností ve světovém průmyslu. Právě tato firma zpětně upravila záběry neboli provedla reverse engineering, takže všechny ty naše milované piu piu, výbuchy, detailní roboti, všechno vypadá prostě úžasně. Můžete zde zachytit estetiku z filmu jako Blade Runner, Elysium, Oblivion, kterou se Edwards inspiroval, a dokonce i filmem Chappie. A tedy není divu, že Garrett prohlásil, že už se ke staré metodě nevrátí. Jistě neobešlo se i bez klasických kulis, jako je vesmírná stanice a pochopitelně to muselo být postaveno, ale i tak je to v tomto odvětví velmi velký krok. To vše nám říká o tom, že brzy se podíváme na vizuálně ještě působivější příběhy. Co se týče kvality a krásy obrazu, je podle mě bezchybný. Mám velkou slabost pro asijskou kulturu a jejich přírodní krásu. Jak se ukázalo, tak režisér to má stejně.
v jednom z rozhovorů prozradil, že lásku k Asii a filmům s sci-fi má už od dětství, když ve 12 letech odjel s rodiči na dovolenou a otec ještě koupil kameru. Při natáčení tohoto filmu měl velké štěstí, že natáčení v Thajsku bylo právě na konci pandemie, kdy už byly masky zrušeny a turisté ještě neměli čas přiletět a dostat se do záběru. Tak se mu podařilo zprostředkovat autenticitu. Nemohu říci, že by byl film mistrovským dílem. Filmu zjevně chybí hloubka, a to hlavně v postavách. Ale v tomto případě jednoduché neznamená špatné. Je to ten vzácný případ, kdy tvůrci vložená kreativita a láska je cítit po celou dobu sledování. Kazachstán být překrásná země i my tady mít problémy. Ekonomické, sociální a židy. Každý detail filmu je prostě na svém místě. Dokonce i poněkud naivní závěr za doprovodu Hanse Zimmera vyznívá živě a příslibně. Ano, i zde má slavný skladatel prsty. Pro mě je celkově stvořitel takový lepší průměr. Ale tady musím zdůraznit jednu věc. Jsem si jistý, že pokud nejste fanoušky žánru, moc jste toho nečetli a moc jste toho neviděli, bude to pro vás neuvěřitelné sci-fi dobrodružství. Je to dobrý, solidní celiství sci-fi blockbuster s velmi správnými hodnotami, na které dnes mnoho lidí zapomíná. Nevím jak vy, ale já bych si místo superhrdinského filmu opravdu přál vzkřísení žánru sci-fi nebo komedie. Je takový zvyk dát si sýr na uvítanou. Děkuji. Ten sýr udělala moje žena. Moc dobrý. Je z mléka z jejího cecku. Our DNA will determine everything about us. Dnešní můj tip je film Gattaca. Svého času, když jsem žil na koleji, tak jsem ho nedoocenil, ale teď je to pro mě jeden z nejlepších filmů ve svém žánru. Film se odehrává ve společnosti řízenou eugenikou, kde potenciální děti jsou počáty genetickým výběrem, aby zajistili, že zdědí nejlepší dědičné vlastnosti svých rodičů. Hlavní hrdina Vincent Freeman byl počat mimo eugenický program a snaží se překonat genetickou diskriminaci, aby si splnil svůj sen o cestě do vesmíru. Film byl nominován na Oscara za nejlepší výtvarnou režii a Zlatý globus za nejlepší původní hudbu. One man's only chance. How do you expect to pull this off? I don't know exactly. Napište mi do komentářů, jestli jste viděli Stvořitele nebo Gattacu, nebo jste se rozhodli díky mému videu se na ně podívat. Dejte zvonek, odběr, like, pomůže do kanálu. Koukejte na dobré filmy a seriály, čtěte dobré knížky, díky a zdar.